Velký dechový orchestr města Hradce Králové oslavil slavnostním koncertem v prostorách Hradeckého Adalbertina neuvěřitelné sté výročí od svého založení. Orchestr je tak nejdéle fungujícím velkým hudebním tělesem v našem městě. 100 let od založení orchestru sice připadlo na loňský rok, ale kvůli covidovým opatřením se mohl slavnostní koncert uskutečnit až letos. Orchestr tvoří desítky muzikantů. Tak ansámbl bude to přes 50 muzikantů, který po té době covidové nebylo jednoduché dát dohromady, ale naštěstí se nám to povedlo. Repertoár jsme připravovali dlouho, aby dozrál. A dozrál, doufám, jako víno, což doufám posluchači ocení. Budou tam věci z historie orchestru, budou to věci od pana Pravečka, budou to skladby, které upravovali nebo připravovali pro tento orchestr dřívější kapelníci a někteří i skladatelé. A některé ty skladby i ty úpravy jsou udělané přímo na míru jenom tomuhle orchestru. A posluchači to skutečně ocenili. Repertoár byl ohlédnutím a průřezem za mnohaletou činností orchestru. Na pódiu se vzpomínalo na všechna důležitá období orchestru, které musel překonat, a také na muzikanty, kteří orchestrem prošli. Vrátit se v čase mohli posluchači i vzpomínkami na všechny šéf-dirigenty orchestru. Přímo v sále byl i 95-letý Josef Maršík, který orchestr jako šéf-dirigent vedl 10 let. Mám z toho radost, že tady je zastoupeno tolik mladých lidí a všichni profese, paní doktorky, inženýři, já nevím všechno. A já je obdivuju, že dokážou prostě, oni většinou každý tu dechovku nemusí jako. A oni, protože tady se nehraje běžný repertoár, jenom lidovky, hrajou se tady klasické věci, operety, doprovody opery, a že oni prostě nacházejí si po svým volným čase ještě takový vyžití a pomůžou tady ty kultuře si hradecký. Mám z toho radost, paní. Slavnostní koncert naservíroval posluchačům v sále žánrově rozmanitý repertoár. Skladby, kterými se orchestr prezentuje, si vybírají muzikanti společně. Skladby se vybírají, máme komisi, která připraví nějaký návrh, kde jednotlivé nástrojové sekce se k tomu vyjádří a šéf dirigent, šéf kapelník má takzvané poslední slovo v tom výběru, jestli ta skladba bude zařazena nebo ne. Orchestr byl založen 28. července 1921 jako první civilní dechová hudba v Hradci Králové. Do doby jeho založení veškeré hudební dění ve městě zajišťovala vojenská hudba. V době vzniku čítal soubor 25 členů. Soubor za dobu svého působení uskutečnil mnoho zájezdů a úspěšných koncertních vystoupení doma i v zahraničí, například do Rakouska, Německa, Francie, Belgie a dalších zemí. Účastní se také řady prestižních festivalů dechové hudby. Ve svém repertoáru má nejen tradiční skladby významných českých autorů symfonické, koncertní a dechové hudby, ale i díla světových autorů a skladby různých žánrů a druhů. Jeho existenci podporuje magistrát města Hradce Králové a také kulturní a vzdělávací společnost Adalbertinum. A co by šéf-dirigent souboru popřál do dalších let? Orchestru bych popřál, aby vždycky se tady sjelo co nejvíc muzikantů, kteří si přijedou rádi zahrát a přijedou dávat radost lidem, kteří se na nás přijdou podívat. Ať už je to tady v sále Adalbertina, anebo v Jiráskových sadech, nebo kdekoliv jinde.